Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 15. ledna 2021. Já vás vítám u zpráv. V první části si dáme několik zpráv, jak z domova, tak ze světa. Poté přejdeme na výběr ze svodky od Boženy Whitingerové, která je z 14.1.2021 z nočních hodin. No a naposledy se zatočíme na kolotoči doktora Ivana Davida. Ten kolotoč je politický, takže pozor, držte si klobouky, jdeme na to. První zprávě se proletíme koronavirovým světem. Ministerstvo zdravotnictví České republiky dnes aktualizovalo údaje o koronaviru, z nichž vyplývá, že bylo včera zaznamenáno 8032 nových případů nákazy. Za zmínku stojí také to, že klesl index rizika, a to ze 75 na 72 bodů ze 100. Dnešním dnem navíc v zemi odstartovala registrace na očkování, do níž se zatím mohou hlásit pouze lidé starší 80 let. Aktuální údaje ministerstva zdravotnictví uvádí, že v naší republice za včerejší den přibylo přes 8 tisíc potvrzených případů nákazy koronavirem. Jde o pokles o 6828 případů, jelikož počet nakažených minulý týden ve čtvrtek činil 14860. V současné chvíli se u nás s koronavirem léčí 143007 nakažených. Na počátku epidemie se přitom nákaza prokázala již u 874605 osob. A máme tady další informace. Začalo se očkovat. Těch očkovaných v současné době je již 70680 a bude se očkovat dále. Důchodci, kteří příliš nejsou zdatní v ovládání počítače nebo jej doma vůbec nemají, mají problém. Nicméně mohou se k registraci přihlásit tím způsobem, že využijí linku 1221, dále pomoc příbuzných či praktických lékařů. To jim doporučuje ministr zdravotnictví Jan Blatný. Takže tolik krátce z koronavirového světa a my se podíváme na další zprávu. V další zprávě se podíváme na Slovensko. Návštěva v trenčínské vězeňské nemocnici ukázala, že první zranění bývalého šéfa slovenských policistů Milana Lučanského nebylo výsledkem pokusu o sebevraždu. Na svém Facebooku to napsal člen vyšetřovací komise Marian Kotleba. Podíváme se na jeho vyjádření. Marian Kotleba byl členem vyšetřovací komise. Dozvěděli jsme se několik zajímavých informací, říká, ale nemohu to dokončit. Mohu však říci, že na základě dnešní objektivizované informace vylučuji možnost, že zranění generála Lučanského zjištěného dne 9.12. v prešovské věznici bylo způsobeno pokusem o sebevraždu. Přesný mechanismus zranění se stále hledá, ale pokus o sebevraždu byl v tomto případě prostě vyloučen. Jsem zvědav, co zjistíme ve věznici v Prešově. Kvůli pozitivnímu testu jednoho člena výboru poslance Slovenské republiky však byla zítřejší plánovaná návštěva v Prešově odložena na neurčito. Tolik tedy informace od Mariana Kotleby, který se účastní vyšetřování. V další zprávě se rozhlédneme po Americe. Ultrapravicoví extremisté hodlají zmařit poklidné předání moci zvolenému prezidentovi USA Joe Bidenovi. Informoval o tom americký deník The Washington Post s odvoláním na představitele federálních úřadů a nezávislé experty. Připomeňme, že daný ceremoniál se má konat ve středu
20. ledna. Právní orgány varují úřady po celé zemi před možnými útoky na kapitoly jednotlivých států a také před nebezpečím druhého útoku na kapitol USA ve Washingtonu. Podle informací daného deníku mohou protestující použít výbušná zařízení a střelné zbraně. Šéf FBI Christopher Wray již dříve prohlásil, že jeho rezort nevylučuje možnost ozbrojených protestních vystoupení v předvečer Bidenovy inaugurace a sleduje v uvozovkách velké množství diskuzí na internetu o eventuálních akcích ve Washingtonu a regionálních kapitolů. Připomeňme, že 6. ledna na mítinku u Bílého domu vyzval Trump své stoupence, aby zamířili ke kapitolu a pomohli slabým republikánům zrevidovat výsledky voleb. Dav protestujících pronikl do budovy a přerušil společné zasedání Kongresu USA, na němž mělo být schváleno vítězství demokrata Joe Bidena v prezidentských volbách. Při útoku zahynulo 5 lidí. Demokraté vyzvali viceprezidenta Mikea Pence, aby zbavil Trumpa funkce v souladu s 25. dodatkem ústavy o neschopnosti prezidenta plnit své povinnosti. Pence to ale odmítl udělat. V tomto týdnu vyhlásila sněmovna reprezentantů impeachment proti Trumpovi, a to kvůli obvinění z podněcování nepokojů. Dotyčný se tak stal jediným prezidentem v dějinách USA, proti němuž byl impeachment vyhlášen hned dvakrát. Výnos podepsala předsedkyně dolní sněmovny Nancy Pelosiová a poté byl zaslán Senátu. Na horké půdě Spojených států amerických zůstáváme. Podíváme se na vyjádření velvyslance Kmoníčka, který uvedl, co čeká USA po odchodu Trumpa a nástupu Bidena. Rozhovor byl na DVTV. Spojené státy se připravují na změnu. Konec funkčního období prezidenta Donalda Trumpa se blíží stejně rychle jako inaugurace nové hlavy státu Joe Bidena. V souvislosti s tím se český velvyslanec Hynek Moníček v rozhovoru pro DVTV vyjádřil k tomu, co nyní USA čeká. Velvyslanec v rozhovoru uvedl, že pokud jde o Trumpovy přívržence, pak americký lid z jejich pohledu selhal. Stalo se tak, když nepodpořil v tom, k čemu jej sám vyzval, a u demokratů prý Trump selhal úplně. A cituji, z pohledu Kalifornie selhal už tím, že se vůbec kdy na planetě vyskytl. Ruší to jejich představu, jak vypadají Spojené státy. Okomentoval Kmoníček slova někdejšího republikánského guvernéra Kalifornie Arnolda Schwarzeneggera, který Trumpa považuje za nejhoršího prezidenta USA. Co USA čeká? Dotyčný se zamyslel také nad tím, co Spojené státy čeká do budoucna. Dle jeho slov se tato země mění každých 20 let, přičemž to bezesporu ovlivňuje i její obyvatelstvo. Myslí si tedy, že USA budou v budoucnu mnohem barevnější a mnohem méně evropské. Zároveň si myslí, že tuto zemi čeká především souboj o stále více dominující hispánské voliče, zatímco bílý volič evropského typu bude od poloviny století v menšině. To prý ale nic nemění na tom, že by bílí lidé původem z Evropy měli i nadále být těmi nejsilnějšími osobami v rámci ekonomiky. Dle něj pak tato nejbohatší skupina bude se muset popasovat spolu s většinovými barevnými obyvateli s otázkou, kdo bude v uvozovkách nový Američan. Vážení posluchači, tady mi to nedá, abych připomněla, jak vypadá situace v Jihoafrické republice. Stejným způsobem se bude odvíjet i situace ve Spojených státech amerických. Takže nic radostného je nečeká. Mnohem více násilí, vražd, tak jak to již nastartovali BLM. Tolik tedy první část bleskových zpráv a my se posuneme dál a podíváme se na informace od Boženy Weitingerové, které jsou ze zdroje Ruskaja Vesna. A máme tady první zprávu. Proti Trumpovi byla zahájena procedura impeachmentu. V parlamentu USA odhlasovali zahájení procedury impeachmentu proti Donaldu Trumpovi týden před koncem jeho funkčního období. Další krvavé fiasko. Skupina vyzvědačů ukrajinské armády byla v uvozovkách přivítána ostrou palbou. Vyplývá to ze zprávy o vojenské situaci v Luganské republice za uplynulý den.
co zbylo z minských rozhovorů o Donbasu a jak situaci řešit, není možné po 7 letech pokračovat ve vyzývání ukrajinské strany, aby konečně začala dohody plnit. Vědci varovali před nebezpečím vysoce rozumné umělé inteligence. Vědci dospěli k názoru, že lidstvo nedokáže udržet umělou superinteligenci pod kontrolou. Krize v USA. Problém není v Trumpovi ani v Bidenovi. Mimořádné události ve Washingtonu jsou jen projevem dávno nahromaděných problémů, které se ale netýkají pouze Ameriky. Demonokracie v USA. Odebírat děti z rodin Trumpových příznivců a posílat je na vymytí mozku do speciálních vozovkách táborů osvěty. I poslední zoufalé pozůstatky pochybné americké demokracie mizejí pod příkrovem naprosto šílených a úchylných návrhů, o nichž by si ještě před pár lety, na rozdíl od dnešní doby, nikdo nepomyslel, že mohou byť jen zaznít, natož mít sebemenší šanci na uskutečnění. Ukrajina proti Rusku. Kyjev se rozhodl ukrást Sovětskému svazu legendárního sovětského vědce Koroljova. V den narozenin sovětského konstruktéra raket Sergeje Koroljova se mezi Kyjevem a Moskvou rozhořela horká v uvozovkách diskuse. Dokáže někdy nová progresivní generace dosáhnout intelektu svých předků? Svět se stále více noří do virtuálního prostředí. Kterýkoliv současný výrostek zahambí své rodiče svými dovednostmi v rovině užívání elektroniky, bez které se současný člověk už není schopen obejít. Ale může to být měřítkem inteligence? Mendeljev, Pavlov, Dostojevský a mnoho, mnoho dalších ke své genialitě tuto techniku nepotřebovali a přesto jim dorůstající generace nebude sahat ani po kotníky. Prázdný sud nejvíce duní. Ukrajina se chlubí vytvořením nové zázračné zbraně, kterou chtějí použít na znovu dobití Donbasu. Jde o munici určenou pro schazování z multikoptér během lokálních bojů. Trumpa postupně dobíjejí a moc v USA přechází do rukou velmi nebezpečných sil. Horký bod u hranic s Jordánskem. Ruská armáda přikročila k urovnání a obrátila se s výzvou na prezidenta Bašára Asada ohledně úlev pro syrské občany v provincii Daraa. Biden má strach z odvolání Trumpa z funkce. Připomněl, že Senát by se měl spíš věnovat projednání otázek spojených s pandemií koronaviru. Mezinárodní zdravotnické organizace informovaly, jaký bude druhý rok pandemie koronaviru. Podle posledních informací bylo ve světě zaregistrováno už téměř 92 milionů případů nakažení a z toho téměř 2 miliony zemřely. Hořící hlavní město NATO, hoří policejní oddělení, na ulicích vládne chaos, na kolonu s belgickým králem Filipem se snesla sprška kamení. Poprvé od května zemřel v Číně pacient na COVID-19. Do země konečně pustili experty z Mezinárodní zdravotnické organizace. Peking dlouho bránil příjezdu zástupců WHO do země. USA mají z ostudy kabát a přesto mají tu drzost pozdvihnout hlas proti Rusku na téma práva na svobodné vyjádření názoru. Předmětem amerických výhrad je status zahraničního agenta pro některá média. Muskův neúspěch. 158 tisíc elektromobilů Tesla je stahováno v USA. Defekt vytváří problém s bezpečností. Šéf Twitteru varoval před následky blokování Donalda Trumpa. Společnost bude muset přehodnotit svou činnost a svá pravidla, přiznal generální ředitel Twitteru Jack Dorsey.
S pandemií koronaviru tu něco nesedí. Doktor Miasnikov prohlásil, že na základě svého pozorování je stále méně přesvědčen, že probíhá proces podle přírodních zákonů. Roušky a dezinfekce místo koberců a čepic. V Rusku se změnil spotřební koš pro výpočet inflace. Na seznamu se také nově objevily léky proti COVID-19, účty za magnetickou rezonanci, ale také za zahraniční dovolenou. Ukrajinu zachvátily protesty. Lidé požadují ruskou vakcínu proti koronaviru. Protestující už dostali hanlivý název Putinovy babičky. Padly výzvy, že by je měli zahnat k Dněpru za plot. Koronavirus v Rusku, počet nových případů opět výrazně vzrostl. Už je jich téměř 3,5 milionu. Přesto premiér Mišustin prohlásil, že dochází k přelomovému okamžiku koronavirové krize a situace se bude nadále už jen zlepšovat. Mezinárodní soud pro lidská práva vynesl rozsudek ke stížnosti Ukrajiny ohledně Krymu. Stížnost byla uznána jako částečně přijatelná, což znamená, že se jí soud bude dále zabývat a rovnou ji neodmítne. Do Doněcka obyvatelé Mariupolu jsou zoufalí z politiky současné ukrajinské moci ohledně zvyšování nákladů na bydlení a energie a začínají srovnávat. Vypadá to, že lidem některé věci konečně začínají docházet. Sice ne přes mozek, ale alespoň přes žaludek a peněženku, komentuje situaci vojenský dopisovatel Dmitrij Štěšin. Člen amerického kongresu chce iniciovat impeachment nikoli Donalda Trumpa, nýbrž Joe Bidena. Návrh rezoluce chce předložit k projednání zákonodárcům hned první den Joe Bidena ve funkci. Dostali se do uvozovkách plynového kotle. Zelenský se pokouší zastavit spouru na Ukrajině vyvolanou zvyšováním cen za energie. Už začínají Ukrajincům slibovat dočasné snížení tarifů na základě jakéhosi v uvozovkách kompromisního plánu. FSIN, tedy Ruská federální služba pro výkon trestu, je připravena zadržet Navalného. V úřadě prohlásili, že jde o zadržení narušitele do okamžiku rozhodnutí soudu o změně podmíněného trestu na nepodmíněný. Byl zveřejněn harmonogram výstavby Severního proudu 2. Jde o práce při pokládání potrubí v dánských vodách. V Austrálii řeší osud sportovního holuba, který přeletěl Tichý oceán. Příběh se dostal na stránky médií poté, co se o holuba začala zajímat Národní služba pro karanténu a inspekci. Petře Alexejeviči utíkej, byla zveřejněna úvaha o výsledcích návštěvy moldavské prezidentky na Ukrajině, které by pro Porošenka nemusely být příjemné. V Norsku po aplikaci vakcíny Pfizer zemřelo 23 lidí. Vakcinace v Norsku začala 27. prosince. Vědci neustále hledají a zveřejňují další a další vedlejší příznaky nákazy koronavirem. Jeden z tvůrců aplikace COVID Symptom Study, vědec Tim Spector, odhalil, že i nakažení bez zjevných příznaků mohou vykazovat například kožní vyrážky nebo drobné bílé skvrnky na jazyku, které okamžitě nazvali covidový jazyk. Oba příznaky ale velmi rychle mizí. Ukrajinský poslanec za opoziční platformu Za život Ruslan Moskalenko odmítl jednat na zasedání v ukrajinštině na upozornění šéfky komise Anny Nord, že by měl mluvit státním jazykem, reagoval: budeme se tu přijít o blbostech nebo budeme řešit skutečné problémy? Poté už nerušeně pokračoval, samozřejmě v ruštině. Zacharová vysvětlila tvrdou cenzuru na amerických sociálních sítích.
Oni jen pokračují ve stejné politice, jakou dělají už desítky let. Spojené státy, nezákonné sankce a restrikce, kterými se bez rozhodnutí soudu snaží vytlačit z ekonomického nebo vědecko-technického prostoru nepohodlné společnosti, země nebo jejich činitele. Twitter zablokoval účet ruské covid vakcíny Sputnik V. Tvůrce vakcíny vyzývá uživatele, aby se obraceli na administrativu sociální sítě se žádostí na odblokování stránek. V Bělorusku začnou trestat za bílo-červeno-bílé vlajky. Úřady slibují vysoké pokuty za používání neschválených vlajek a další symboliky. Bylo zveřejněno datum dokončení výstavby severního proudu 2. Předpokládá se výstavba dvou větví plynovodu o celkové kapacitě 55 miliard kubických metrů plynu za rok. Práce mají začít 15. ledna, mají být dokončeny ještě v první polovině roku 2021 bez ohledu na sankce ze strany USA. Americké ministerstvo obchodu označilo Rusko za nepřátelský stát. Ministerstvo vydalo interní materiál, ve kterém jsou vlády řady zemí označovány za nepřátelské. Ruský opozičník byl propuštěn z amerického institutu za podporu Donalda Trumpa. Bývalý poradce prezidenta Ruské federace pro ekonomickou politiku Andrej Ilarionov už nepracuje v americkém Katonově institutu. Trump prohlásil, že se bude snažit zastavit války. Prezident USA Donald Trump prohlásil, že byl vždy pro zastavení nekonečných válek. V Německu zemřelo po očkování vakcinou Pfizer 10 lidí. 27. prosince začala v Německu vakcinace preparátem od americké společnosti Pfizer a nedávno založené německé společnosti BioNTech. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva ze svodky od Boženy Weitingerové a my se posuneme dál a podíváme se na Novou republiku, kde vydal článek doktor Ivan David v rámci politického kolotoče. Si tento článek trochu sarkastický, nebo spíše trochu dost sarkastický, přečteme. Článek má název Bojovníci za práva zvířat přispívají k likvidaci zvířat rychleji než koronavirus. Článek vyšel dnes, tedy 15.1.2021. Včera jsem se ve výboru pro zemědělství zúčastnil slyšení o norcích. Experti konstatovali, že koronavirus působící COVID-19 se šíří mezi norky v chovech, z norků na lidi a z lidí na norky. V Evropě existovalo asi 2700 zemědělských podniků chovajících norky, celkem přes 20 milionů jedinců, a to nejvíce v Nizozemí, Dánsku, Švédsku, Finsku, Polsku, Řecku, Španělsku, Francii, Itálii a Slovinsku. V Dánsku a Nizozemí byli norci v chovech vybiti, aby nešířili onemocnění COVID-19. Onemocnění dále rozšiřují fretky, divoce žijící lasičky a jiné lasicovité šelmy, ale i kočky, psy a další živočichové. Jako koordinátorovi za frakci Identita a demokracie mi bylo uděleno slovo celkem 90 sekund. Mimo jiné jsem konstatoval, že v České republice jsme o krok napřed, protože norci byli péčí bojovníků za práva zvířat, protože zvířata jsou cítící tvorové, již před lety vybiti, aby netrpěli stresem v klecích chovatelů. Někteří chovatelé je však vypustili do přírody. Šlo tedy o introdukci nového druhu v naší fauně a tím se postarali o zvýšení biodiverzity. Norci se však projevili jako lovci chráněných z živočichů, takže byli po vypsání odměn vystříleni. Tím byl problém trpících norků definitivně vyřešen. Zeptal jsem se expertů, jaká bude budoucnost norků v Evropské unii.
Jde o zvláštní formu řešení utrpení zvířat. Nyní netrpí, protože nežijí vůbec. Stalin by asi řekl, nejsou norci, není problém. Metoda mi trochu připomíná kauzuistiku zpívajícího právníka doktora Jahelky. Obžalovaný vypověděl, že poškozený za ním stále chodil a říkal, že se mu lidé smějí, protože nosí brýle. Tak se mu na ně šlápnul a řekli se mu, že teď už se mu smát nebudou. Během slyšení jsem se od některých poslanců dozvěděl pozoruhodné věci, například poslanec za Zelené, mimochodem členy jsou i čeští piráti, řekl, že chovy norků už měly dávno skončit, protože nepatří do 21. století, jak je vidět, koronaviry pomohly splnit jeho přání, do 21. století tedy patří. Nizozemská poslankyně za stranu Svoboda zvířat Anja Hasenkamp z frakce Sjednocená levice konstatovala, že norci byli v Nizozemí chováni v málo prostorných klecích, proto se mezi nimi infekce šířila a ohrožovala lidské zdraví. Doufá, že chovy nebudou obnoveny. V duchu jsem jí vyčítal, že není dost akční a iniciativní jako piráti v České republice a nedosáhla likvidace trpících norků už dávno. Mistr Francisco Reveriego Gordejo z Evropské komise T.G. Santé na moji otázku odpověděl, já neřeším chov norků, pokud norci budou nemocní a budou ohrožovat zdraví lidí, pak nemohou existovat chovy norků. Začal jsem pochybovat o tom, že norci jako jiná zvířata mají přednost před lidmi, když ochránci zvířat argumentují, že zvířata mají větší právo tady být, protože tu byla už před lidmi, najednou má přednost lidské zdraví. Tak kde je pravda? Ale možná jsem to popletl, protože piráti zase soudí, že hranice států neplatí a imigranti mají právo zde být, ačkoliv jsme tu byli dřív. Navíc soudí, že jsme taky přistěhovalci, ale lidé vlastně původně pocházejí z Afriky, takže naši předkové vlastně přišli z Afriky dřív než afričtí imigranti dnes. Je to složité, hlavně, že nikdo netrpí. Vážení posluchači, to byla poslední informace dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a protože máme pátek, tak zároveň i přejeme příjemné prožití víkendu. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.